Ahoj, tak vás vítám dalšího hobarského videa. Konkrétně tedy to byly ze sezóny Azizerských hor. I vlastně se mi podařilo najít tam jeden celkem vzácný nález. Bohužel tento nález bylo nutné vlastně poslat odborníkovi a zmikroskopovat. Takže vlastně jsem to určení měl vlastně až v listopadu. Tímto bych chtěl tedy poděkovat Tereze Tejklové za zprostředkování a pomoc a samozřejmě panu Viktoru Kučerovi za určení a zmikroskopování. Další nálezy budou taky samozřejmě z Jizerských hor, tak nějak dejme tomu z toho období srpen, září, tak se na to tedy pojďme podívat. A možná tedy vidíte takový černý tyčky, když to takhle řeknu, což jsou některé pazoubky nebo jazourky. Mohl by to být jazourek srstnatý, který může růst roztroušeně na těch lokalitách, nebo jsou tam další druhy. Tady teda bez mikroskopu ani ránu, takže si ukážeme v detailu, si pak vytrhnu a zkusím doma zmikroskopovat, případně jestli někdo poradí. Tak si pár tady vytrhneme. Tak tady si takhle ukážeme detail, třeba tady toho většího, buď to bude jazourek nebo pazoubek. Mohl by to být jazourek srstnatý, který roste tady na těch lokalitách, roste roztroušeně, teda v červeném seznamu. Uvidíme, který druh to bude. Tady bez mikroskopu ani ránu, takže asi 5 nebo 6 jsem si jich vytrhnul a ten zbytek si potom řekneme s fotkou a pokud teda to půjde, tak vlastně s nějakýma fotkama z mikroskopu. Nakonec se tedy ukázalo, že se jedná o vzácný jazourek rašeliníkový, který roste takhle v rašeliništích. Tam vidíte na fotce, že tam ještě roste klik vabahení. A tento jazourek vlastně se dá poznat pouze mikroskopicky od ostatních jazourků. Tento jazourek je teda v červeném seznamu ohrožený druh. A co se týče teda určení, tak v první řadě mi teda napověděl Honza Herčík, ekologické poradně, který měl tip na 3 druhy. V první řadě to teda byl jazourek rašelníkový, jazourek bažinný a jazourek podobný. Všechny tady ty jazourky jsou v červeném seznamu, s tím, že jazourek podobný je ohrožený druh a jazourek bažinný jako kriticky ohrožený druh. Taky se dají poznat, nebo takový vodítko může být, že vlastně jazourek rašelníkový má lesklý, ale nelepkavý třeň a jazourek bažinný má vlastně lepkavý třeň. Nicméně důležitá rozhodně je mikroskopie. Tady vlastně pomohla vlastně i Tereza Tejklová, která si nabídla a vlastně plodnice vlastně poslala ještě Viktoru Kučerovi, který vlastně tady ty jazourky určil, takže samozřejmě děkuji jak teda Tereze Tejklové, tak i Viktoru Kučerovi za pomoc a za určení. A díky tomu teda si můžeme tento jazourek teda ukázat, protože jinak by to nešlo. Vlastně pan Kučera mi ještě určil vlastně z minulého roku nebo z roku 2023 ještě pazoubek zelený, takže skutečně i mikroskopicky se tedy podařilo zjistit, že skutečně jedná o pazoubek zelený. Takže máme tady teda jazourek rašelníkový, vzácný jazourek, který je teda i v červeném seznamu ohrožených druhů, takže to je nález, který určitě potěšil. No a teďka tady máme takovou mohutnou srostlici rysců asi plsnatých, nebo je tam ještě rysec Bertolnův. Si ukážeme potom detail vlastně s hydroxidem draselným a ukážeme si pak tady tu strojici v detailu, takže si jen ukážeme ty z hydroxidu draselného v mladším vydání, jsou tady ještě menší plodnice a potom si ukážeme tady tu velkou srostlici. Tak ukážeme si detail do tady těch mohutných rysců, jedná se nakonec o jedinec Bertolnův, zkoušel jsem vlastně ty z hydroxidu draselného, i vlastně je tam taková hnědá reakce, takže nebo taková do oranžová, ale o tom si řekneme za chvíli. Takže rysec Bertolnův roste roztroušeně vlastně pod buky, případně dalšími listnáči. Je teda o něco malinko vzácnější než rysec plstnatýho, kolega nicméně není až tak vzácný. Takže a je to samozřejmě nejedlej druh, vlastně on je i pálivý, takže pozor na to, vlastně je i hned pálivý oproti rysci plstnatýho, za kterého se dá zaměnit, což vlastně díky palčivosti a díky vlastně, že rysec plstnatý má neměnnou reakci na hydroxid draselný, takže si ukážeme ještě z hydroxidu draselného a jsem rád, že to mám takový mohutný rysec. Tak teď si ukážeme tu reakci hydroxidu draselného, vidíte, že taky hnědo-oranžový, což je i tady trošku vidět takhle na klobouku, takže se jedná o rysec Bertolnův. No a pod buky se taky můžeme setkat s ryscem zeleným, což je hojný nejedlý rysec pálivý, ale celkem dobře poznatelný, tak se ho pojďme ukázat a to jednou si vytrhneme. Tak ukážeme si detail klobouku, vidíte, že má takový zelený klobouk, ten rysec je celkem teda slizký, tak se ji špatně drží. A pokud se podíváme z druhé strany, tak tady vidíte takhle krásné bílý mlíko.
takový bělavý lupený, ta třeň může být i tak někdy taková bělavá až trošku do zelena. Tento ryzec je pálivý, je dost hojný, roste pod buky, ale jak jsme si řekli, je teda nejedlý. Co se týče záměny, tak podobný může být ryzec bukový nebo hnědoskvrnitý, ale ten má takový spíš, může být i do hněda klobouk, který je takový mohutnější trošku a ten je teda méně běžný než vlastně ryzec zelený, je v černém seznamu, ale není až tak vzácný, takže mám tady ryzec zelený, velice hojný ryzec, který je teda palčivý a nejedlý, ještě si ukážem takové mlíko, také mi to už vypadlo, ale myslím si, že jste to mlíko viděli, ale můžeme si ještě ukázat. Tak tady ta plodnice je opravdu slizká, tady ještě vidíte takhle to bílý mlíko. No a taky nám tady roste pod smrky ryzec smrkový, tak si ukážeme tady ten ryzec, který jedle, a myslím si, že taky je to už dneska veřejně známá houba. Tak ukážeme si detail této rysce, vidíte, že má takový oranžový klobouk se zelenýma tónama, častokrát je to vlastně ve středu klobouku. Tady vidíte, lupeny jsou oranžový a třeň je oranžová. Tento ryzec vlastně je to jeden z takzvaných pravých rysců, který je do něj oranžový a šuvinový mlíko. Ten konkrétně to je oranžový mlíko, který vlastně potom červená, až taky může být až do vínová, potom vlastně i zelená. Ryzec smrkový roste velice hojně pod smrky a je to vlastně po rysci borovým jeden z těch nejchutnějších takzvaných pravých rysců. Je tam teda několik druhů, je tam ryzec borový, který roste pod borovicemi, ten je hojný a patrně se má za nejchutnější ryzec, pak je ryzec smrkový, který roste pod smrky, ryzec lososový, který je trošku už méně chutnej, ten roste pod jedlemi, spíše v vyšších polohách, ten už je trošku vzácnější. Potom ryzec osmahlý, který roste pod borovicemi, ten má častokrát takový jakoby tmavě zelený klobouk, trošku může mít. A potom jsou tam ty nejvzácnější druhy, což je vlastně ryzec polokrovomléčný, který roste pod borovicemi na zásadnějších podkladech. Ten je obtížně odlišitelný, někdy od ryzce smrkového taky má vlastně takhle vlastně zelený tóny na klobouku. To víno, to mléko je potom vlastně až do vínová po pár minutách a potom nejvzácnější ryzec krvomléčný, který roste pod borovicemi na zásadních podkladech. To mlíko je vlastně i hned vínový. Takže všechny ty ryzce jsou jedlé, samozřejmě ty vzácnější by se sbírat neměly. Máme tady ryzec smrkový, který je hojný a vlastně je to jeden z těch nejchutnějších pravých ryzců. No a přece jenom nám tady jeden roste hřib smrkový, takový prďola, tak se takhle jenom ukážeme. Myslím si, že hřibu smrkový jsme si dočkali dost, nebo jsme si natáčeli dost a myslím si, že je taky potřeba dát prostor jiným houbám, takže jen tak spíš pro zajímavost, tady takový prděla, hřib smrkový. Tak tady nám roste další pěkný hřib smrkový, tak se takhle ukážeme, ale teďka, jak říkám, dáme prostor jiným houbám. Třeba smrkový jsme si teďka poslední dobu ukazovali celkem dost, ale už si ukážeme teda další takhle plodnici. No a taky nám tady roste houžovec hlemýždovitý, což je houba, která roste roztroušeně na slejícího dřeva listnáčů, někdy i hličnanů. Pozná se díky tomu, že má takový jakoby stočený plodnice, nebo jak to nazvat, takový šnekovitý, asi by se dalo nazvat, a díky tomu, že voní po anýzu, nicméně existuje i varieta, která nevoní. Nicméně tento houžovec teda voní po anýzu. Co se týče ještě další poznání, tak má takový typický ostří lupenů, což tady je vidět, nebo to mají houžovci. Co se týče záměny, možná tady by ještě mohl být houžovec bobří, který přece nemá takhle stočený plodnice, ten už je teda trochu vzácnější. To bych třeba i rád našel, tím se mi nedaří, třeba se někdy poštěstí. Ale samozřejmě jsou pak i další houžovci, ale máme tady teda houžovec hlemýždovitý, který je sem dokonce vedený někdy i jako jedlej s tím, že není úplně kvalitní piltuhost. Já jsem to teda neskoušel a určitě to ani zkoušet asi nehodlám, nicméně máme tady teda celkem pěkný houžovec hlemýždovitý. Samozřejmě velice potěšil vzácný jazourek rašelníkový a jsem rád, že jsem ho našel a pochopitelně jsem taky rád, že se podařil určit a zmikroskopovat. Takže ještě jednou děkuji. Ve videu samozřejmě jsou i další houby, které jsem našel v Ryzeckých horách. Dám příklad, byl to nějaký srpen září zhruba tak nějak. Například ryzec smrkový, ale i další. Jak vidíte, teďka jsem vlastně v oblasti, kde jsou smrky, a to z toho důvodu, by to tematicky odpovídalo v oblasti, kde jsem se nacházel, to znamená smrky a rašelniště, nebo smrkové lesy a rašelniště, ale samozřejmě momentálně se rozhodně vyplatí chodit do listnatých lesů, kde samozřejmě roste penízovka sametonohá nebo hlíva ústřičná, takže samozřejmě tady ty jedlí zimní houby. No a to už, takže samozřejmě i vám třeba tyto houby najdete. To už bude teda pro toto video všechno.
pokud se vám video líbilo, určitě budu rád, pokud si bude příště a tedy vám přeju, ať najdete nějaký zimní houby. Tak se samozřejmě jedlí, tak se víte. Ahoj.